Máme pro vás dobrou zprávu. V pátek 26. června se po koronavirové pauze vrací do Čeperky společenské a sportovní akce. Ta první je dětský sportovní den SK Čeperka. No, já bych hrozně rád pozval všechny čeperské děti, samozřejmě jejich rodiče sem do sportovního areálu v Čeperce, protože budeme tady mít na konci června sportovní den, kde si budou moct děti, ale i jejich rodiče společně zasportovat a strávit hezké chvíle tady pohybem, blbnutím, ale i se svými kamarády, se svými známými, tak aby jsme tady všichni čeperáci byli společně. Čeká vás tady několik sportovních stanovišť, budete mít hrací kartu, podle které budete ta stanoviště plnit, budete se snažit se svými dětmi dosáhnout toho, abyste všechna stanoviště splnili a pak na děti za to splnění čeká taky malý dárek. Rodiče se tady budou moct dozvědět informace o správném stravování sportujících dětí a otevřen bude i bufet. Nebude se ale jen sportovat, vyhrát můžete i v tombole. Děti a rodiče, v pátek 26. června v 15 hodin. Po předání vysvědčení vás čekáme ve sportovním areálu v Čeperce.